Hledáte pro své dítě ten správný sport? Proč nezkusit právě lední hokej? Jsme město s hokejovou tradicí. U nás děti zažijí skvělou zábavu. Naučí se bruslit a fungovat v kolektivu. Kurzy jsou otevřené pro ročníky 2014 až 2016. Scházíme se třikrát týdně na zimním stadionu. Těšíme se na vás. Pojď hrát hokej.